Mám radost. Venku se konečně začíná oteplovat, což znamená jediný, začíná období, kdy kafe se pije zásadně na balkóně. Jen teda občas si říkám, že ten náš balkon zatím vypadá docela dost smutně. Ovšem tenhle ten stav se po dnešním videu změní. Věřte mi to nebo ne, ale před pár dny to byl přesně jeden rok od momentu, co jsme převzali tenhle ten náš vlastní byt. Mám asi hrozně smíšený pocity. No a tím jsme odstartovali proces stěhování a nekonečný proces postupného zařizování bytu, který se táhne do dneška a počítám, že ještě minimálně dobrých pár měsíců se táhnout bude. No a k téhletý příležitosti, k tomuhletomu výročí, jsme vytáhli archivní fotky. Tohle jsou fotky z prvních dnů, po tom, co jsme se sem nastěhovali. Jo, tak takhle vypadal záchod, koupelna. Chápu, tohle vás asi úplně nezajímá, ale... Ale takhle na začátku vypadalo moje studio. No řekl bych, že s mým studiem jsme se docela dost posunuli. Takhle před rokem vypadala naše kuchyň a zhruba tak nějak podobně vypadala i následujících 6 měsíců, ale naštěstí dalších 6 měsíců si už užíváme novou kuchyň. Takhle vypadal obývák, s tím nám nedávno pomohl Scandi Shop. Tady sedím u neexistujícího stolu. Pořád sedím u neexistujícího stolu. Ten stůl tam dneska už máme. No a když je řeč o Scandi Shopu, tak ti, po tom co nám zařídili kus obýváku, nám nabídli, že pokud bychom měli zájem, tak nám pomůžou zařídit nějakou další část bytu. No a protože venku začíná být fakt mega hezky a já na balkónu díky tomu trávím daleko víc času, tak jsme tenhle ten e-shop se skandinávským nábytkem poprosili, jestli by nám nepomohli taky trošku s balkónem. A oni, že prej moc rádi, no a za chvilku nám přijíždí jeden obrovský balík. No a než nám přijede balík, chtěl bych vám říct, že Scandi Shop má i něco pro vás. Opět je aktivní slevový kód a ty 10, který vám zlevní zboží o 10%. Ty víš, že se to točí, viď? Když by ses odchlupil třeba, nebo vypadal trošku reprezentativně. Já tady mám zrovna co říkat, jo? Ale... Špinavá práce. Bude to špinavá práce, nebudu si brát nic jako teďko reprezentativního. Teda divný říká o svém merči, že to nic reprezentativního, ale... Takový pěkný merč. Vyť. Vyprďo. Tak jo, hromada je tady. Zahrajeme si skořápky? Ježiš, tady to je horký. Už začíná být teplo, co? Tohleto si myslím, že je vycpávka do toho vajíčka. Tím asi nebudem začínat, nebo? Já souhlasím, vajíčko bych nechal nakonec. Já bych nejdřív se pustil tý sedačky asi, do té lavice. Jo? No tak počkej, rovnou to odnesem ven. Já bych to asi jako začal skládat u mě ve studiu, protože to ze studia hnedka potom vyneseme jako ven na ten balkón. A v čem je to lepší, než skládat na balkoně? A nebo to můžeme skládat na balkoně a na balkoně se bojím, že mi třeba nějaký šroubek spadne z balkónu. Dobře, jdem to skládat na balkón. Ty si vem na starost nějakou velkou a si vezmu tuhle malou. Jo, a kam to potom dáme jenom? No pak bych to dávala, zkusila dát rovnou na výslednou. Okej. Okay. Jak to fitne? S čím kam jak hneme? Jako faktem je, že tady nemáme plán, jak chceme, aby vypadal náš balkón, takže to budeme tak jako sestavovat víceméně. Uvidíme za pochodu. Přesně tak, uvidíme za pochodu. Přeříznu? Jo, ideálně. To jsem nečekal. Ne? Ale měl jsem. Kousek. Tak po necelý hodince skládání všechny naše kusy sezení jsou sestavený, takže teď musíme už jenom vyřešit, jak to přesně složíme na tom balkóně. Tak. Co? No co myslíš ty? Mě zajímá. No? Je to takový natěsno dost. Ale jsme věděli, že bude. Co mi se hrozně líbí na té pohovce nebo na tom nábytku je to, že je vlastně modulární. Tady je tenhle rohový kus a vlastně člověk může vzít třeba tenhle ten kousek, dát si ho sem, když na to má místo, tak si tu pohovku může úplně jako přizpůsobit, jak chce. Ještě je tady tato podnožka, tu máš tamhle, já jsem ji dala takhle
s tím, že tady se bude dál normálně dát procházet, ale člověk si bude moct sednout i takhle toho bobíka. Vlastně ničemu nepřekáží a přitom si může úplně v pohodě povídat. Možností je víc, s tím si ještě bude muset pohrát. Tak zkusím na to hodit ty povlaky a... Yes, já jsem doufala, že to bude mít nějaký... Yes, no to mě puchytky. Právě teďko hrozně jo. Zajímalo, jestli to bude jako přivázat, nebo jestli když prostě bude prudký vítr, jakože tady bejvá prudký vítr. No to bejvá, no, to je hrozný. Tak jestli nám to bude lítat, nebo nebude lítat, tak koukám, že nám to lítat nebude, protože... Takže sezení bychom měli hotový, jdem se vrhnout. Ticho tam. První část bychom měli hotovou, jdem se vrhnout na další část. Ty už to neseš? Předpokládám, že dalším krokem bude vajíčko. Ježišmarja, co se to tady děje? Jsem se vyhnul odblaňováním koulí, tak... Ježišmarja! Si to teďko tady vychutnávám. Chápete, s čím se potýkám? To mám doma. Rozhovory o odblaňování koulí. Ne. Tak co, zkusíš vajíčko jako první? Bojím. Jo, tak jo, tak to vyšlo. Tak jo. Tak jo. Jsem si našla místečko. Jo. No ale konec lenošení, ještě mě čeká poslední balík. V téhletý poslední krabici by měla být truhla, do které budeme schovávat právě nejrůznější polštářky, možná deky, zkrátka všechno, co na tom balkoně chceme mít a co by samo o sobě mohlo ulítnout. Ta truhla bude nepromokavá. Jde od pavučiny, jo? Můžeme dát z každé strany jeden, tak, já nevím, jestli to vejde, asi to nevejde. Možná? Dobře, začíná mi trošku naděje, že by mohlo. No to ne, to se nevejde. Určitě to zkresluje trošku. Dobře, no, tak ne. Hodně. Truhle jsme nakonec našli nový místo, no a teď? Teď už se mám zbavit zase týhle hromady bordelu. A hned po úklidu jsme se pustili do rozbalování bytových doplňků. Pane bože, to je nádherná. Konkrétně se bavíme o těchto svíčkách, protože svíček nikdy není dost. Tenhle skleněný kryt s horním otvorem a tenhle ten větší, u něho jsme nečekali, že bude až takhle velký, tam by se spíš hodila nějaká ještě větší svíčka. No a taky nesměly chybět sklenice na nějaký osvěžující letní drinky. Pak to všechno jenom zkompletovat a je prozatím hotovo. Jakože za mě to tady vypadá mnohem líp, než jsem čekal. Rozhodně oproti začátku to tady nepůsobí už tolik smutně. A tohleto vajíčko, to prostě miluju. Yes. Takže já ještě jednou hrozně moc děkuju Scandishopu za pomoc se zařizováním balkónu. Připomínám slovový kód ATY10 dole v popise videa a stejně tak tam najdete i odkaz na všechny produkty. No, já si myslím, že tentokrát jsme odvedli docela slušnou práci, takže teď už jdu spíš jenom chillovat.